Ty vole, to Tak jsem sobě ty hvězdo. Ty star, megastar. no. Delegáš! Podle mě tam šel nohou, nohou. On dal do vrchu nohu. Jo, dával. Odhal nohu na vrch. To máš to centr! Ještě! Delegáš! Kurva! Nebazte, nekažte na to! Pojďte hrát, ale! Pojďte hrát! Mope, vole. Laďo, odehrej to! Odehrej to, Laďo! Hej! Auto tam! Výborně! A pojď! Kurva, nefauluju, neumí! To je vidět, Luky, ty ty neskutečný balón vyhraješ a potom úplně zbytečně tam strčíš ty nohy. Proč furt hraju na toho čerta? A běž tam! Pepine, já ti říkám, ne, po něm! Dej! To prdele, mi to dá přesně do ruku. Kurva, hrajte! Zoma! Dostaňte poslat! Jej, kusy! Vyšali! Do boku! Do prdele! Do prdele. Centruj! Výborně! Pojďte znova! Pardělej! Můžete mě říct, proč furt hrajete na toho čerta, to je tak dobrý, nebo co jako? Já jsem teda ještě nespozorovala, že by byl dobrý. Sedmička, myslím, černá. Jo, sedmička. Je na druhé straně vedle Ondry. Pojď, víš to, Lukáš. Ježišmarja. Míšo, my ti fandíme. Ty jak to komentoval, tak ukaž Míšo, co jsi. Pojď tam přes sobě. Bez faulů! Budeme stříhat, jo? Stříháme? Luky, nepojď. Nabídej, pojď, ty na pravo, on doleva. Zeňo, pohoda, nespíšej, klidku. Ty si zapáleš. Ne, asi. Ty si futý. Kafičko ti donesu, zase, v klidu. Musím raport, musím nám do držky, jo. No, uvidíme, kde je drze. Pojď, důrazně! Ne to Uraz! Pojďte to, celý, Dobrý, Víš, to se blíce. Dobrá. Já jsem tam byl. Vade. Pomoc se, jo. Nechce se hrajít. Nech! Ale je to dobrý, já to je půl. Možná. Chceš komentovat? Peťo, ještě druhou ruku si dá do pasu.
Omlouvám se. Ale proč vy tam zase stojíte? Do prdele! Pojďte Filipe, ještě! Pauli! No, dobře. Peťo, nakopni si! Hej, Vypadá jinak. Peťa vám nakopni, abych se do pohybu, nejde tam budete stát! Co ti řekl, že nebyl? Pičo, toto měl být jasný roh, to bylo takhle za celý balon. Brácha, vole, za obranu. Jsem mu říkal, ať si to brýle, jo. Když jsem mě zeptal, co jsi říkal, jsem mu to zopakoval ještě jedno. Jestli mě blbě slyšel, nebo já nevím, vole. Ujá, to tam ty daj, vole! Pak jsem šel do prdele, jak jsem tam byl, jsem tak šel střídat, tak mi říkal, že jsem nějaké brze. No, to pak říkal rozhodčímu. Co? To pak říkal rozhodčímu. Jsi drzej. No. A že by tě měl vyhodit. Na paty. Auty. Luci, ale ta přihrávka musí být přesná, tady to nemůžeme kazit na té polovině, do prdinka! Pojďte znova! To mi na prde! Ej, normálně, pojď! No ty jestli nám dáte, vole. Já jsem tam měl zůstat. Jako nedogyrisláku, jako. Ale co jste tam měli zůstat? Co tady melíš? No já mu říkám svůj názor, protože ti dva tam určitě něco udělají. Trnečka. Tak David možná jo, ale Co tady... ty tam neudělali? Co pořád máte, kurva? Co vám jde? Řekni mi, o co vám jde? O co? O to vyhrát. Vy jste tam měli na šanci. Šanci jste tam měli Peter. V první poločase. A netvrte mě. Jste měli šanci jak rok. Nedali jste ani jednu. Ten,